Pedro tě hodil hosting. Ergot, Pedro! A jeho mexičáni! Pedro, já tě zdravím, jsem rád, že jsi dneska vyřešil svůj problém, jsem rád, že jsi mohl být nápomocný. Víte, Pedro má takový osobní problém, ale jakože o něm úplně nechci tady mluvit, protože to je takové jakože... Ne každý se rád veřejně baví o malém penisu, takže nebudem to tady řešit a...